Ahojda, já jsem Jirka a vítám vás u dalšího dílu ze hry The Sims 3. A pokračujeme rovnou tam, kde jsme minule skončili, to znamená po halloweenské party. Jsem zvědavej, co nás všechno dneska čeká. Popravdě řečeno, nemám nic připraveného, ale to ani tady v Simíkách není úplně asi potřeba. Jenom se mrkneme, Jirka spí, to je správně. Zítra jde, myslím, do práce. Ano, ano, od 10 hodin. Jirka jde do práce, kolik máme? 5 ráno. To nevím, jestli Jirka vyspí. Libuška se takhle v noci přivstala, aby se zahrála na počítači, klasika. Libuško, skoč si na záchod jenom. Vypnu tu hudbu, kterou stejně neslyšíte, protože ji mám vyplou kvůli autorským právům. A Libuško, zkus udělat něco dobrýho, podávat snídaní, zkus udělat lívanečky. Neucpala jsi ten záchod, že ne? Snad ne. Tak, jinak tady ten bar si myslím, že můžeme... Ježiši, kdo komu volá? Jirkovi zvoní telefon. Tak Jirko, stávej. Jirko, vstávej. Ježiši, kdo mu volá v 6 ráno, v úterý? Teď ví, že v úterý přece nemůže zvedat telefony. V trenýrkách. Mně se líbí, jak to má v těch trenýrkách. Prostě, to je pecka, ten telefon. No, ty máš radost, to je super, že? Můžeš zvednout ten telefon? Tak, kdo ti volá? Počkáme si, kdo volá Jirkovi, který ráno. Jirka? Tady váš agent. Mám práci, která by vás mohla zajímat. Oh, super. Bla, bla, bla. No i to, dobře, nemá ale ani tušení, jestli zvaří možná můžete nic než zkoušet na Borislávy, Simeony. OK, najest se v restauraci, jo takhle, takže já mám teďka tím, že jsem slavný, tak mám za úkol se jít najíst do restaurace. Dobře, tak jo, Jirko, skoč si na záchod, v klidu, nikam se nežij, nestresuj se zbytečně, do práce až v 10. Tak, tady se osprchuješ. A po práci ta ti končí v 16.00, skočíš na večeři do té restaurace. To bude fajn, tak dobrý, tak super. Tak máme dneska plán. Jirko, neostýchej se, schutí do toho, půjde hotovo, víš, že tu sprchu potřebuješ. Začalo pršet, to počasí je dost náročný. Ježíš, Libuška. Nějaká ona. To počasí je dost náročný, teda ten podzim není úplně pěkný. A to počasí je dost náročný na výkon počítače, i když si myslím, že mám dost výkonný počítač, tak přesto je to znát. A trošku se to posekává, no, trhá, trošku menší lagy mám, když se tady to stane. Tak, takže tady a vzít talíř. Odvoz tady byl za hodinu, super, to akorát stihne, Mirko, vem talíř. Já jenom udělám to, že ještě prodám tenhle nábytek. Aha. Tak se načítá. OK. Tak jsme tady, takže tohle. Tak to prodám, nepotřebuji bar. A chci se podívat, jenom se podívám do nastavení, jestli to tady někde není možnosti. Tady. Povolené počasí, super, takže déšť vypnu. A takhle to zapnu a teď by to nemělo být tak hrozný už. Super, vypl jsem déšť, takže by neměl být déšť. Co je? Jak to Libuška odnesla před Jirkou? Dej si Jirko lívanečky. Hele, Libuše, nerozčuj se moc. Rozčiluj se a radši se dívat na televizi. Jirka potřebuje se najíst a jít do práce, tak. Libuška se mrkne na televizi a mrkne se na nějaký, dívat se, pojď. Tak to už jsme jí dali a... Možná by bylo dobrý to zapnout telku, přepnout na Vařte s námi. Přepni si to. Jirko, jes? Velmi dobré, Libuška to velmi dobře uvařila, proč nejíš? Už je tady odvoz. Tak Jirka se akorát najedl. Nech to tam a běž do práce. Super, to akorát stihl. Tak paráda. Dáme
Obchod jako obvykle. Obchod jako obvykle? Co dělá za práci Jirka? Osobní asistent. Těžce pracovat. Seznam se členy štábu, tak, lichocení režisérovi, tak, super. Počkat, tady bych se mohl ptát, co vám, byste mi to radili. Nálada vynikající, členové štábu, celebrita, tak, počkat, já si dám. Zajděte někam se členy štábu, tak. Super, Libuška se tady to. Ta se tady čte, ta je spokojená. Co to je? Získat povýšení? Není problém, Jirko, není problém. Ale energie, ojojoj. Jirka bude unavený. Jak se zněje Libuška? Tam povídá. Tak, Libuško, už tady toho nech. Dojez po Jirkovi ty zbytky. Uklid celý dům. Zlikvidovat, zbavit plevela. To nevím, co tady s tím. To je s těma stromama. Likvidovat. A to jí dáme, to nás splní. Umít hladový Honza. Super, Libuško. To se ti povedlo. Koupel si taky dáš, hnedka, jak budeš moct. Tak dáš si sprchu. Tak, uslat postel, paráda. No, co ona může? Jako změní se to, když to zlikuje toho plavela? Ne. Zlikvidovat všechny uslé rostliny, takhle. Tak. Jo, ale teďka toho zbavuje toho plavela, že asi. Jo, jasně, už to chápu. Wow! Jirka míří z práce domů, podařilo se mu, super, to jsme přesně potřebovali. Jirko, musíš si jít navštívit restauraci. Teďka ale nemůžem, tak Jirko, běž si lehnout, běž spát, hnedka. Co je, Libuše? Hele. Dobrý den, tady seržantka Majerová. Co tady děláš? Wow, to je docela kočka. Taková jako na půl černoška. Čau. To si ani nevšimne. Hele, Libuše, kde si mi povídat? Přátelské představení. Libuška je zvyklá, než ty rostliny, pak si tě nějaká představí. Tak pozdě. OK, tak Jirka spí a mohli bychom ho potom zbudit i do té restaurace. Tyjo, to je dlouho, to než on se vyspí. Libuška chudá takhle po noci uklízí ty rostliny. Teď si dá něco na jídlo. No, tak si dej, Libuško. Dej si něco na jídlo a jdeme na to. Musíš jít spát, Libuško, už. Tak, pojď spát. No pojď. To je pořádku, mám, aby usnula kvůli tomu, aby to uklidila všechno. Tak, super. Tak, co ten Jirka? Jirka už je docela vyspaný. V kolik to restaurace otevří? Jo, ona už má zavřeno, už to nemůžu jít teďka. To je přesně to, co jsem si myslel. Ale nevadí, necháme ho spát dneska dlouho a půjde tam teda zítra po práci. Tak. No, dlouho spí, dlouho. Teď nemáme nic říkat, protože vlastně oba dva spí. Nic se neděje. Jedna hodina ráno. Nastávání ještě brzo.
Takový malinký baráček pořád. Někdo mi v komentářích psal, že ať si postavím dvoupatrový dům a ať si tohle to já nevím co, a ať si postavím větší barák. Nebojte, na všechno dojde. Já mám v plánu určitě pak věnovat, myslím si, že tak jeden, dva díly ještě, nebo možná ten druhý díl po tomhle, možná už příští, nevím, nechci nic slibovat, tak určitě budu stavět, protože... Takže takhle, sní zbytky, Ivanečky, Jirko. Protože určitě budu potřebovat rozšířit barák, samozřejmě Jirka nemůže být sám, Jirka bude muset si najít nějakou stálou partnerku. Má tady tu Dorotku, kde je? Tady? Tady je Dorotka. Ale je tady i Madison, která je slavná celebrita, a je tady i Molly, tak já nevím, no uvidíme. Ale tak asi zůstaneme s Dorotkou, mně se líbí, ona se má klobouk, ale to ji pak změníme. Takže budeme určitě potřebovat větší dům, budeme potřebovat určitě všechny věci, aby se sem vešla a tak Jirka nemá co dělat, co? Takže hygiena, dej si sprchu, Jirko. Tak. Super. Tak, můžeš jít tady na počítač a hrát počítačovou hru, hrát počítačové hry, tak super. Ale už vstává, tu. Pěstovat rostlina cibule, no tak to asi těžko, Libuško. Ty vlastně nemáš žádnou práci, takže to není potřeba, tady máš ty celoživotní štěstí, to 34 tisíc, to je dost. Já nevím, jestli tam něco, co by se vyplatilo koupit, celoživotní odměny. Když se na to podíváme, tak... Co to je? Jasně, to ne. Přistíč to ne. Hrdina kanceláře ne. Příliš velká hvězda. Jasně, to už jsem viděl, vynikající společnice, ne. Osový močák je docela dobrý. To bych chtěl něco, tak co tady stojí nejvíc? Teleport? Cože? To je nějaká blbost. Replikátor jídla urychluje přípravu pokrmu tím, že přestane duplikovat. Tím, že přesně duplikuje. Hlavně nenápadně. Jasně. Tak jo, tak nevím no. Já jsem si to nikdy nekupoval, ale tak pak třeba Jirkovi něco koupíme. Já jsem chtěl tady tak. Tak, Libuško, dej si. Sní zbytky, lívanečky, máš hlad. Ano, odvoz tady bude pro Jirku za hodinu, Jirka je spokojený. Ještě ho pošleme na záchod, než půjde do práce, tak pojď. Super, a za chvíli, teď, tady bude auto. Vůbec tou Libuškou nechoď. Kde je to auto? Jak to, že nejdu do práce? No proto. Jdu do práce, jdeme. Už jsem se lek, kde bylo to auto, měl nějaké zpoždění. Tak, to máme nastavené dobře a pak půjdeme do té restaurace. Počkat, já si dám mapu. A v které to restauraci se máme najíst? No. To kdybych si pamatoval, tady hele, to je asi ona, tady ta s tou hvězdičkou. Tak, jsem zpět, musel jsem tady provést nějaký změny, snad už by to mělo být pojet, takže tady je ta restaurace, jíst tady. Sám, 50 minut, ano, to chceme, tak. Tak a mrkneme se na tak, Jirkovi bude chutnat, až sem přijde. Ještě teda musím přetočit čas, aby to rychleji uteklo. A pak půjdem na to. Tak dělej, Jirko, nezdržuj. Jsem zvědavej, máme teďka tři hvězdičky slávy. A jsem zvědavej, kolik budu mít potom, když to má stoupnout. Tak pojďme. Jirka se furt chce koupat nahý na veřejnosti, já nevím. Tak. Chlinku ještě půl hoďky a už to bude. Tu. Tak pojď, Jirko.
OK, Jirka míří z práce domů, tak. No, nechceme, ne, to prosím tě ne. Hele, to je. Aha, to je nějaký auto. Tak kde je Jirka? Jít na oběd, pojď Jirko. Lebáka, nufta. Musíme jít domů, tak. Jít domů a pak jít tady sám. Pojď Jirku, už jsem to. Už nezdržuj, nebo zasechlu. Bude večer, už se nebudeš moc jít. Tak, už je tady. Frér? Bohužel neuvidíme dovnitř, ale frér? Dobrý den. Sedni si venku. Asi smůla. Když jídlo dorazí, nevypadá zrovna tak, jak jste si představovali. Chcete ho slušně odmítnout, nebo ho bez námitek sníte? Sníst. Ačkoliv Jirka neví, co to přesně je, je si jistý, že to je jedno z nejlepších jídel, která kdy jedl. No, vidíte, božské jídlo. Ha! Protože to, že to jídlo ještě nejpadá tak, jak jste si představili, neznamená, že tak nechutná. Super. To si myslím, že nám pomůže tohle. To by bylo blbý asi tam zmáčknout to, že jsme... Aby jsme byli potom jakoby zlí, nebo aby jsme to vraceli zpátky, když jsme tam měli jít a vyzkoušet to. Tak jsem zvědavý. Libuška tady četuje na počítači, ne? Jasně, četuje. Tak. Skoč si na záchod, Libo, tohle to máš, dej si lívanečky a pak skoč si lehnout a spát, takže. Tak, ať máš dost energie na zítra. Tady to jídlo není zrovna nejlepší, majitel však slíbil, že se zlepší a nabídl vám slušnou sumičku, když to místo proslavíte. Povězte o jejich jídle několika simíkům. Pochvalte restaurace třem simíkům. OK. Tak jo, to zní jako dobře. To zní jako dobrý úkol. To není možné. Jirka Král, vítejte. Vítejte. Ne, ne, dnes nebudete platit plnou cenu. Normálně by to stálo 60 simíků. Vy však budete muset zaplatit pouhých 30. To se mi ještě nestalo. Vlastně jo, je fakt, že jsem jednou dostal teda větší porci kvůli tomu, že mě poznali, ale že bych platil míň takhle, že by to rovnou řekli, to ne. Co je? Kateřino. Dívejte na ní, ona mě na mé stolkuje tady, ne? Sevině, kdo to je vůbec? Kdo to je tady to jako? Kdo to tady jako dělá tady ta mrška jedna? Nebudeš na nás vyní, že ne? Nebude. Tak, Libušce, hnedka pochválíme tu restauraci. Už je zima. Molly a Jirka Král už nejsou přátelé. Oj, tak to mě mrzí, Molly. Seznámíme se s někým novým, nevadí, Jirko. Když to nedělej. Tak, a jdeme spát. Libuška chvíli vstane. Hele, ale vidíček mám furt stejně. Protože to mělo být někde tady, příležitosti. Tak, to je přesně ono. Co to je? S kamarád se svým komuny. Oho, sněží! Vánoce jsou tady. Vánoce jsou tady. Jistě, super. Venku přímo Vánice. No, ale tak ta Vánice trošku zasekla můj počítač, nevadí, už je to značně v pohodě, čel se. Občas tě má problém ten počítač, ty simíci nejsou udělaný úplně ideálně. A nevím co s tím, uvidíme, já to nějak vyřeším do příště, ale... Jirko, pojď. 7 dní bude mít božské jídlo, to je super.
plus 75 k náladě, to je paráda, tyjo, 7 dní, to je super, to je fakt dobrý. Možná se vyplatí chodit v těch restauracích. Tak, Jirko, pojď se osprchuj. A pak tady, jo, přivolat, tak to něco to potom uděláme. Tak Jirko, vstávej. Ježiš, ty tam vezla Libuška. Tak si dívanečky. Jaký jsou ty dívanečky, jsou ještě furt k jídlu? Velmi dobrá kvalita, tak super. Co je tohle? Koupit jí melí? Tak to určitě ne. To, to už jsme se kamarádi. Jak bych to tady, kde to mám asi jakoby dát to, abych pochválil, ta restauraci. Osobitě to ne, romanticky ne, zábavně taky ne. Tady by to mělo být přátelsky, mluvit o sněhu, taky to klasický, čau líbo, tak co, sněží, co? Já to posunu. Tvořit partu, povídat si. Mluvit o... zeptat se na den, povídat si o vaření. Zprojít, tak byl asi za hodinu, mluvit o sněhu. Je fakt, že s Libuškou jsme si ještě nepovídali takhle. Ale, tyjo, proč tady nejde dát tohle? To jsem myslel, že bude pochválit tu restauraci. Ale možná by mohl on. Tady, propagovat restauraci. Běž. Jirko, běž. Ježíš, vypadá to, že není. Ne, exekutor je na cestě. Ježíš, jak ten Jirka stojí v těch trenírkách. Exekutor, ne. Pochvál z tu restauraci, Jirko. Propaguje restauraci, Jirko. Super, tak. Tohle to nemáme, jo? Tak, jdi do práce, nevadí. Libuško, zaplať ty účty. Jo, nám něco veme, ten exekutor nám něco veme. Jsem zvědavý teda. Dobrý den, můžete vstoupit, já tyhle zaplatím. O, už je tady. Sledujte ho. Ajaj. Ježiši, co nám chceš vzít? Ježiši, neber nám to. Kdyby takhle fungovali exekutoři. Lampu, jo? To je všechno? Ne! Já jsem to nemyslel. Stoleček a lampu. Hele, jinak já nevím, jestli mám vzít tady tu práci, nevím, co s tím mám dělat. Nevím, co s... No, nebožka z toho má šoky. Ty telefon mi vzali, aha. To je všechno? Tak zdar. Lampo, telefon, čau, nebojte, já už chci platit. Aha, zabavý exekutor, jasně, rozumím. Tak, už můžu? Tak, OK, takže telefon nám vzali. Ach, jo, že exekutoři taky nenapíšou nic, tady telefon. Už jsme měli který tenhle. Tak, a lampu jsme měli. Osvětlení, tady tu a nějakou takovouhle. Přesně takovou jsme si měli. Tak. Díky, exekutore. Díky. Tak. Ale Jirka, já nevím co teďka, protože on, já nevím, jestli má vzít tu práci, jako, jak to jako mám udělat teďka. Ale podle mě ne, podle mě, když je vedoucí produkce, to byl přichlubil asistent tě vedoucí, ne? Ne, defu dobře, defu jakoby nahoru, to je dobře. Hele. Charizmatická odměna, místo politik, který já mohl sledovat, vás svěřil s názorem, že byste měli pracovat pro svému charizmatu, pokud se... Prskáme z toho, 3 miliony, nechci.
nechci to dělat. Pověsit vánoční světla? Cože, to jde? Jirka dostal pozvánku Madison Watson. Prohlédnout si pozvánku na večírek. Plavky? Místo bulvár slunečního světu 270. Plavky, oblečení. A čas čtvrtek v 17.51. Jsem tam hned. Vzít práci. Film. Co je film? Jako Jirka může dělat tuto práci film, kdyby tam bylo herec nebo něco. Sakra, nevím, co to znamená. Prezident studia sledoval, jaké kroky dělá Jirka Král na scéně i mimo ní a je připraven zainvestovat do jeho image. Několik režisérů se překřikuje, že napíší roli speciálně pro něj. Jo! Prezident studia si myslí, že by si Jirka Král dobře vedl i za kamerou. Tak co to bude? Herec či režisér? Herec. Ehem, Polk, ehem, omlouvám se. Právě dojídám, to je Libuše. Mám pravdu, doneslo se mi, že vaříte blablabla. Body si jmenuji Libuško, bohužel. A ty jsi rozbila počítač? Tak už vůbec ne. Takže z Jirky bude herec. Blahořeme, byl povýšen na pozici televizní herec a navíc nedostal prémii. Jo, super Jirko. Tyjo, paráda, půjdeš na party, tam všem vychválíš to jídlo a můžeme to v klidu ukončit. Libušku, kde se válíš? Nechoď tam do toho sněhu. Hele, pauza. Jirko, zvedni to. Odpovíš? Jo, dobrý. On to zvládne, tak, odpověz. Dorota našel na rande. Oh. Nemůžu. Bohužel. Teď nemůžu. Bohužel nemůžu. Okradený? Někdo okradl? Hele, já potřebuji na tu party. Je to party, na večírek, co pořádá. Tak. Jirko, chybí něco? Energie. Tak to nebude dlouhý večírek. Ale nevadí, aspoň se tam ukážeš. Já teďka dám tady tohle, takhle. Jak to, že to nejde? To nevadí, Jirko, přijď sem. Všechno se spraví. Jak to Mirka vejde, ne? Jsme tam v plavkách všichni? Již Jirka se přelíkl do plavek. Proč má večírek v plavkách, když... Čekat, já musím dát takhle. Tak, dáme to dolů takhle. Tak to je hustá party, všichni v plavkách. Přátelský debat o celebritách. OK. A propagáte starci, pojď. Jirko, pojď. Super, to se povedlo. Tak, teďka pojď sem. Mluvit o sněhu. To je super, co mít party v plavkách, když je venku sníh. Máme toho tolik společného, pojďme se lépe poznat. Počkej, neblbni, nespěchujeme. Udělat dojem na celebritu, povídat si úzkost, charisma. Musit se promluvit o povolání, hudba. Promluvit o film. Tak, teda, dnes tam zkazím. Super. Tak pojďme, uděláme jde. Super, udělali jsme jde. Tady. Přátelský. Klepy. Vydrž, Jirko, vydrž. Propagát restauraci, pojď, to musíš dát, Jirko.
Tlepy a pojď pak na testaci. Jo, super, super. Tak hotovo, páry skončila. Jirka, Jirka se jde najíst. Jirka se uvařit jídlo, tak chci vidět. Jirka usne na cizí párty. To ne. Hele, kde máte postel? Tady. Můžeš tady zdřívnout? Dobrý den, já jsem tady na té párty v plavkách v zimě. Rozbil jsem vám myčku a můžu si jít lehnout. No to si děláte ze mě srandu, že Jirka spí v cizím bytě a ještě navíc jako sám, že si lehl tady do dětského pokoje. Tak to je super party takhle. Tak to mám rád jít na party, tam si i zdřímnout, to je přesně ono. Aha, Jirka odpočívá, super. Libuško, jsi na tom ty? Jak sněží, tyjo, vánice úplná. A Libuška taky spí, super. Tak jo, tak já tady ukončím. Mně se to líbilo dneska, dobrý to bylo. Splnili jsme úkoly, máme 3 hvězdičky, Jirka už je herec, to je dobře. A já doufám, že se to líbilo i vám. Pokud ano, nezapomeňte dát like, budu za to opravdu, ale opravdu moc rád. A budu se na vás těšit u nějakého dalšího dílu ze hry The Sims 3. Tak jo, mějte se pěkně a ahojda!